Jo, já jsem vás tady, se vítám vás u dalšího videa. Omlouvám se, že jsem teď dlouho nevydával videa, protože byl jsem na chatě a... Prostě byl jsem na chatě, neměl jsem čas na to. Dneska mi přišel balíček, nebo už je to vlastně další dobu, co mi ten balíček přišel, ale teď jsem vlastně přijel domů a hned ho jdu rozbalit. Takže... Mám tady ještě takhle, tady chvíle foťák. Takže pokud bude natáčet, tak tam budete mít vlastně ještě vyšší záběr nějaký. Ale já bych to nejdřív potřeboval jakože rozbalit. Tak, OK. Jsem v jednom balíčku. Teď jsem v druhém balíčku. Tak, super. Tady na téhle kameře to asi úplně nevidíte, ale tady doufám, že to vidíte. Jo, tam to vidíte. Tak, jako první se asi uděláme, se vezmeme tohleto. Je to pop filter, takový zmuchlaný. Doufám, že se na tom mikrofonu narovná. A ano, jak jste asi všichni poznali, je to unboxing mikrofonu. Objednal jsem se a doufám, že bude fajn. Takže pop filter. Takový zmuchlaný, doufám, že se na to mikrofon teda narovná. Potom tady je pavouk. Capek, těžký, čekal jsem, že bude teda mnohem lehčí. A... Jo, dobrý, jdeme na ten stativ, co jsem si koupil na ten mikrofon, takže je to v pohodě, takže jsem šťastný. Tak. Tady mám takhle pavoučka, nějaký, aby to tam nezvrhlo. Tak, jo. Dobrý, pavouček takovejhle. Co, pěkný. Tak, potom ještě se podívám, jestli tady něco je. Jo, takováhle matička náhradní, kdyby ten vlastně stativ byl menší. Ten stativ jsem otevíral na streamu, dám vám link do popisku. Jo, tady je nějaká brožůrka. Tady měla být kabeláž, jasně. Tady je kabel. A to je vlastně všechno, co tady máme. A ještě samozřejmě samotný mikrofon, který je takovýhle fejkový, nevím, jestli to je pravá kůže, asi ne. A prostě takovýhle taštičce, moc pěkný, do který se akorát vešel, že fajn, je takový akorát do ruky, akorát prostě ten mikrofon, pěkný, vypadá takhle. Je to od One Conceptu. Je to One Concept Mix 7. Tady jsem udělal chybu, je to One Concept Mix 7 set. Tak, dáme si ho do pavouka. Máme ho, no tak to se možná ještě malinko vyndám takhle. Jo. Takhle. Dám si na něj pop filter. Možná. Počkejte, já to budu dělat takhle na kameru. Doufám, že si ten pop filter neroztrhnu, protože to by byl trošku fail. Původně jsem si chtěl objednat černý, aby prostě tak nějak ladil k tomu stativu, k tomu pop filtru, prostě k všemu. Ale neobjednal jsem si ho, protože tenhle ten bílej byl asi o 800 levnější, takže jsem neváhal a okamžitě jsem si objednal tenhle ten bílej, protože mě to vyšlo tak prostě o hodně levnější a já se tady ještě utáhnu tak, aby jsem tolik to, dobrý. Tak a já se ho teď půjdu dát na stativ a potom se vám ozvu. Tak, mikrofon mám teda takhle připravený, už ho mám na stativu, jak vidíte, který si možná ještě malinko snížím. Budu se ho muset povolit. Tak, aby nebyl potom vidět ten kabel, takže asi takhle.
Tak, teď zapojíme kabel, které je normálně na klasickýho jacka. 3,5 mm, takže normální klasička. A měl jsem upřímně strach, aby se mi to, aby to mi to šlo na ten jo, tak to potom ještě budu muset nějak utáhnout, musím zjistit, jak potom nevadí, a ono to asi nějak nevadí. No asi nějak to nevadí. Prostě měl jsem strach, že tohle bude větší nebo menší, ale bylo to akorát. Takže jsem rád, že se nemusím kupovat nějaký jiný stativ a nemusím tohle to řešit. A tak, zapojím si kabel do mikrofonu. Na ten, já vám potom ještě udělám bližší záběry jak toho stativu, tak i toho mikrofonu, vlastně celkově jak to vypadá. Tak já bych si takhle mohl zapojit ten kabel. Sem. Jseš tam? Jo, snad tam je. Tak. Tak jo. A takhle to vlastně vypadá. Neodchyluj si mě, prosím. Tak. Já se to ještě malinko zvýším. Já jsem v tohle fakt strašný, že to prostě... Ne, bude to takhle, nebude to takhle. Jsem v tom strašný. Ale ještě se asi povotočím. Tak. Ten mikrofon se ještě takhle pootočím. Takhle k sobě. Teď je zase moc nahoře. Já jsem to fakt vyseru. Hey guys. Proč se mi tohle děje? Jo, takhle. Tak, vlastně mikrofon ještě nemám zapojený do počítače, ale vlastně ukázal jsem vám ho tady. Myslím si, že vypadá fakt pěkně, bez toho popfiltru vypadá takhle. Já si myslím, že ten popfiltr tam nechám. Protože aspoň, prostě když do toho nějak omylem fouknu, tak aspoň neohluchnete. Tak, a já se podívám ještě do té brožurky, protože jsem se koukal na nějaký unboxingy a že prostě ten mikrofon má být nějak tak nějak prostě natočený, aby vlastně to bylo dobře. Jo, mám to dobře tou stranou, kde je napsaný to One Concept, ten prostě to logo, kde je, tak vlastně mám mít k sobě, takže to mám dobře. A řeknu vám takový příběh, který jsem stál, kde jsem si tenhle mikrofon objednával. Takže to bude vlastně první vyzkoušení toho mikrofonu. A já se ještě na pavoukovi takhle pravím, aby byl takhle rovnej. Takhle. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli určitě dejte like. Dejte napsat něco dolů do komentářů. Ještě jedno se omlouvám, že jsem takhle dlouho nevydával videa. Teď se budu snažit víc, ale budu dělat reparát. Kdo to ještě neví, budu dělat reparát a... Držte mi palce a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Já jsem Asterix. Čus.